Ahoj, vítám vás tady u další videa, které se týká světových náboženství. A dneska jdeme na strašnou sektu. Jdeme na sektu z Koreji, ke který se už asi nechci ani v budoucnu moc vracet. Ale která je fakt silná. Je to sekta, který se říkalo Providence, neboli JMS. Což stoupenci této křesťanské sekty z Koreji říkali, že znamená Ježíš, Master a Savior, ale ve skutečnosti je to zkratka hlavního zakladatele Chong Myong Soka. Tenhle ten Chong Myong Sok začal v 70. letech se svojí církví Providence, JMS, a začal s ní evangelizovat na vysokoškolských kampusech. Ten důvod, proč byla tato církev tak oblíbená, bylo to, že Chong Myong Sok nevěřil tolik v takový ty jako striktní morálky. Holky mohly mít krátý sukně, tancovalo se tam, hrálo, sportovalo. A lidi si říkali, hele, tak tohle je nějaká církev, která je pohodová, která není konzervativní, která nás nebude utlačovat. V 80. letech už měli JMS 10 000 členů. Vlastně v roce 2000, no, kde jich měli 100 000 dokonce po celý Koreji, což je neskutečný číslo. No a fungovalo to takovým způsobem, že Chong Myong Sok říkal, že takhle, dívky, které byly do toho přivábený, tak vlastně byly zaučovaný a zjistili, že oni se mají stát nevěstama hlavního ženicha, což je Kristus, Ježíš, jo? Klasika v křesťanství. Jenomže Chong Myong Sok pak řekl, že on je Bůh a Kristus a Ježíš. Takže z toho vlastně vypadlo, že oni mají být jeho nevěsty. Většinou to fungovalo tak, že přišly ty dívky, třeba byly ještě pany. On měl přesný kategorie na to, jak ty dívky mají vypadat. Mají být nad 170 cm vysoký, málo ochlupení, světlá kůže, já nevím co všechno, prostě dlouhý vlasy. A prostě vždycky přived tuhle tu dívku a teď vemte si, všichni ty věřící o něho vídali, že jo, na sportovních utkáních, on tam vždycky byl bez trička, prostě jako živelnej. No a on jim řekl, že má léčivý schopnosti, a že jim chce prohlídnout, jestli nemají ve vagíně cystu. A tak jim prostě strčil vždycky ruce do vagíny, jo? A pak je většinou i vojel. Ty dívky z toho byly jako úplně zmatený, že jo? Protože to byl bůh na zemi, jejich nejvyšší vůdce a najednou jako je vojel. A ještě tam vždycky byla třeba nějaká jako další slečna, která během toho, co oni tam začal vojíždět, tak ta říkala, jen v klidu, v pohodě, jen to nech bejt. Což byl ten sociální nátlak, kterým vlastně se to celé legitimizovalo. No a ta dívka pak znovuštá, že vyšla ven a teď byla zmatená a ptala se ostatních, a tohle se vám taky stalo a všechny, jo, to je normální, buď šťastná, byla si požehnaná prostě jeho semenem. Jestli teda se někdy jako vycákávala, asi jo, protože tam někdy jsou na Netflixu, je o tomhle dobrý dokumentární film Zrazená víra, kde první tři díly jsou právě o tuhletom Magorovi. A on... No prostě, v 80. letech dál zneužíval, postavil si svoji vlastní vesničku, kde prostě ty ženy tam byly. A byl to celý udělaný systém, že vlastně každá z těch obětí se stala vlastní... Ona se stala vlastně každá z těch žen jako pasačkou, protože měly za úkol ty ženy zase hledat další ženy. Což je největší problém těch sekty, a to je vlastně způsob, jakým nás sekty často lapí, to, že oni vlastně vás jako oběť zatáhnou do nějakého trestného činu nebo do něčeho shady. Oni vás vlastně přimějou k tomu, aby i vy jste udělali něco, co je špatný. A tím pádem nad vámi mají kontrolu, protože vy, a to popisují ty dívky často, oni vlastně odešli a najednou, oni sice byli roky znásilňovaný, ale zároveň dopomáhali k znásilňování dalších dívek a oni byli zmatený, protože asi najednou nechápali, co se děje, jako jestli jsou teda oběti nebo ti pronásledovatelé. V 90. letech se to začalo už trošku řešit, jo. Přišly první svědectví, ale JMS měl strašně moc lidí prostě všude po Koreji, jo, takže se nepodařilo nic. Okolo roku 2000 se začaly ty skandály řešit. Konečně poprvé přišly první soudy a Chong Myong Sok utekl na Tajvan, kde začal dělat to samý. Tam ho taky, asi za rok nebo za dva, vyčmuchali, zjistili, že to je průšvih a on utekl do Hongkongu. V Hongkongu začal to stejný. Dál to furt fungovalo, dostával hrozný prachy, užíval si tam. V tom Netflixu vidíte prostě šílené nahrávky, jak tam jsou všechny ty mladý ženy a o, můj pane, můj bože, prostě pojď si k nám odpočinout. Jo, fakt jako, oni naprosto věřili,
že je Bůh na zemi. A vlastně si nedokázali jako uvědomit, že dochází nějakému zneužívání. No z Hongkongu pak taky musel utíct, protože na ně byl taky vydaný zatykač. A zjistili, tak on utekl do Číny. Tam se nějakou dobu schovával. Než vyšlo najevo, že to začal dělat i se studentkama z japonských univerzit a vlastně, že i nějaký Číňanky. Tak to by se naštvali i Číňani. A tady vidíte přesně typický chování sektáře. Oni ho odhalí, ale on stejně pokračuje dál v tom. No, to je jako Warren Jeffs přesně v LDS, FLDS teda. Podívejte se když tak na video o poligamních mormonech, bylo to dost drsný. No a v té Číně ho teda nakonec vykopli, protože už toho měli dost. A tak ho, myslím, okolo roku 2008 předali do Koreji konečně a proběhl soud a byl odsouzený na 10 let do vězení. Což je strašně málo na to, že zneužil jako stovky žen. On měl dokonce takovou svatou teologii. On to totiž měl založený na biblickém výkladu. On tvrdil, že jablko poznání dobrého a zlého ze zahrady Eden, že to je prostě rozkrok ženský, že to jsou ženský genitálie. A že vlastně Eva padla a že všechny ženy jsou padlí právě proto, že mají vlastně menstruace a jako vagínu. Ale muži se můžou znečistit jenom tím, že šukají s těma ženama. Takže muže, když udržíte v celibátu, tak musíte vyčistit jenom ženy. No a samozřejmě tady přichází Kristus, neboli Chong Myong Sok, který má očišťovací schopnosti a který jedinej může vlastně šukat všechny ženský na světě a tím je očistí. A to byl jeho cíl, že budou všechny ženy na planetě jeho. Takový skromný cíl bych řekl. On teda zpočátku se spokojil s něčím menším. On tvrdil, že spása přijde, když se stane 10 000 mladých žen jeho manželkama. Až prostě jako to. Což ale pak mnohonásobně asi překročil, takže... Takže to asi nebylo jako dostatečný ke spáse planety, ale to nevadí. Na tomhle příběhu je úplně nejděsivější jedna věc. A to, že ten týpek se v roce 2018 dostal na svobodu. A uvítali ho obrovský množství jeho uctívačů. Předtím v těch 2000, když vypukly ty skandály, tak třeba polovina členů odešla, jo? Takže mu bylo 50 000 v Koreji. Ale stejně, pár desítek tisíc jich ještě stále měl i po tom, co se dostal ven. A on s tím začal znovu. Tentokrát distribuovali už i dívky z Austrálie, protože měl chuť na běložky. Takže existuje docela velké množství australských obětí, které o tom začaly vypovídat. On dokonce, když byl propuštěný v tom 2018, tak ještě měl, policie mu dala jakoby okolo kotníku takovej ten kroužek, aby ho sledovali. A on i s tím kroužkem dál prcal, zneužíval ty ženy. Vymyslel si to skvěle, v té své vesničce, kterou vybudoval, no to svém městečku, kde teda ho uctívali, oni museli každý den ho uctívat, modlit se k němu, klasika, jo. Tak tam měl dokonce nějakou chodbu a jeskyni, do které se právě odváděl některé dívky. Aby je mohl jako, když s nima dělal perverznější věci. Nakonec se mu stalo osudný to, že jedna z dívek, která byla docela tam i vysoko, jmenovala se Maple, je to jedna z protagonistek toho dokumentárního filmu, se rozhodla promluvit. Díky ní a jejímu svědectví se to znovu roztočilo a v roce 2022, minulý rok, vlastně ona teprve vystoupila, řekla to. Znovu teda, jo, 4 roky zase znovu prcal všechny a znovu. No takže teďka je nejspíš ve vazbě a nevím, jestli už byl odsouzený nebo je souzený. Takže páni, vidíte, že lidi jsou naprosto nepoučitelní a že sektáři si nejenom chodí po svobodě, ale i když je někdo zatkne, tak stejně chodí furt dál. Já už jsem vám o tom povídal víckrát, vemte si, že oba ty sektáři vrahové z Knutby jsou na svobodě teď a pohybují se po Evropě. Vemte si, že David Berg, ten pedofilní, i když vydával svatou knihu o tom, jak pedofilně zneužívají svoje děti, tak on zemřel úplně v klidu a nikdy nebyl dostičený, jo. To samý zakladatel 12 kmenů. Nikdy nešel do vězení. A to je něco naprosto jako skandálního. A podobně jako v té Koreji, možná si říkáte taky, jestli existují stovky obětí, jak je možné, to funguje, že to není celý zlikvidovaný. No je to právě tím, že kdyby to byl normální gang, který tohle to dělá, a to všechny ty jiné sekty, kdyby to byly nenáboženské organizace, tak je hned stát zlikviduje. Ale právě tím, že to jsou náboženské organizace a věřící, tak mají jakože nějakou obranu, náboženskou svobodu a religionisti se jich zastávají a já nevím co všechno. A to je prostě bláznivý, jo. Jinak ten příběh samozřejmě má ještě takový skrytý pozadí. On existoval týpek, já teď nevím jeho jméno, ale on byl jeden z antikultovního odboje v Koreji, docela statečný týpek.
A ten expouzoval už někdy v 90. vlastně toho Chong Myong-soka s prvníma obětma. Snažil se ho dopadnout, když utíkal mezinárodně. A nejhorší bylo, že jeho začali mu vyhrožovat a jeho otce někde přepadli lidi od Chong Myong-soka a prostě úplně ho umlátili ocelovou tyčí, udělali mu díru do hlavy. Ten týpek teďka nemůže hýbat jedním bokem, ale jako přežil. Takže vidíte, že se schylovali k násilím a tenhle případ je teda šílený, ale ten týpek... On vlastně na konci, tam je na té konferenci v tom 2022 s Maple a on říká, že pro něj osobně je to naprosto neuvěřitelný, protože když on poprvé se setkal s oběťma tohohle kultu a pomáhal to řešit a odhalovat, tak ona se teprve narodila. Bylo jí 10 let, když začali Chong Myong, nebo ještě víc vlastně, míň, ještě jí bylo třeba 7 let, když Chong Myong-sok byl prostě zatčený. No a prostě stejně, on vlastně měl pocit hroznýho zoufalství, že on proti tuhletý sektě boje 20-30 let. A stejně jsou další a další případy zneužitých dívek. Já vám fakt doporučuji se podívat na tu Zrazenou víru na Netflixu, Když nic není svaté, se to jmenuje. Je to fakt celný a jsem zvědavý na ty další kulty. No, mě na tom fakt nejvíc vyděsilo to, že on se dostal zase na svobodu a dělal to stejný. A že... Já jsem teda zkoumal, jestli naštěstí nemají pobočky v Evropě, ale nemají. Jo, osídlili naštěstí jenom Asii a Austrálii. Takže předpokládám, že žádný český dívky se nestratily do Providence, ale... To je prostě neuvěřitelný sexuální kult. Ten týpek byl jako fakt úchyl, jo. On šukal tolikrát denně, ty ženské vypovídají, jak mě úplně nateklý varlata, jo, červený a prostě takovýhle věci. Přemýšlím si vám ještě říct něco o těch zneužitích, ale já vám asi to nechám na ten dokument, jo. Podívejte se sami, protože já to hrozně nerad převypravuju, co s nima dělal, s těma dívkama, ale... Je to další ukázka toho, co se všude tady objevuje. V Koreji je teda neuvěřitelný líhniště sekt. Tohle byla vlastně největší korejská kvádle sekta šílená. Ale jak už asi víte, tak těch korejských sekt je víc a spoustu se jich tady rozšiřuje, že? Shincheonji tady máme, církev matky, otce, ten Kristus Ansang Hong, munisti a myslím si, že tady bude i další, jako nějaká korejská církev bude ta určitě. Takže pozor na to, pohybují se všude a jako fakt si vždycky zjistěte, do čeho jděte. Smutný je, že ti lidé tomu samozřejmě nevěří, že jo, ty dívky, jak je vypráví, oni slyšeli o tom zneužití, ale nevěřili tomu. Pak se jim to stalo, ale stejně si to zapřeli, jo, to je strašně zajímavý, že vlastně... Oni byli prostě tak gaslightovaný, tak jako zmanipulovaný do toho, že to je něco svatýho, že prostě nevěděli jak reagovat. A já vám to... Ono se to zdá možná nepochopitelný, jo. Ono třeba, když by vás někdo na ulici začal ošahávat, tak taky nějak zareagujete, jo. Ale i tak je tam ten šok. No ale když máte pocit, že to je někdo svatý a všichni okolo vám říkají, že to je svatý, jo, tak vy nevíte, co v té chvíli dělat. Já si to pamatuju, když jsem se dostal do Freibergu, do toho chrámu, když jsem byl mormon, jo, a tam měl jsem jít na svatý obřad a všichni, jak to bude skvělý, a teď jsem tam šel na tu první část, na ty předobřady, a tam je prostě hrábnul prostě vlastně jako mezi nohy několikrát nějaký starý týpek, jo, a jakože mi očišťoval genitálie a já jsem si taky říkal, what the fuck. Ale prostě, co v té chvíli uděláte, když je to tak svatý obřad, jakože ono to je tak jako letmý, on to bylo jenom a poprvý, že jo, oni to formálně nejsou asi nějaký sexuální zneužívatel, ale bylo to prostě nepříjemný, jo, proč mi hrabe jako intimně na všelijaký části těla. Ale prostě jsem to přešel, no. A takhle to funguje. Takhle to funguje, lidi. Tak doufám, že se vám tohleto video líbilo, že si budete dávat pozor na ty sekty a těším se na vás zase příště. A určitě jsem vděčný za veškerou podporu, kterou mi dáváte, určitě se podívejte do popisku, chystám další videa o Hare Krishna, jsou teda masakr. Bo těch jsem si myslel teda, že nejsou tak ujetý, ale bohužel jsou. A sledujte dál všechny kauzy, které v tohle léto jako vyplujou, hlavně sledujte Markuse a Scientology. Tak se mějte hezky.